Paříž. PTG mají k dispozici další plný nákup, samozřejmě už vzhledem k těm nějakým vyhraným kolům. Tady stringují dohromady celkem zajímavý finance na opravdu hodně zajímavé nákupy. Ale tohle je problém, Zetko si tam provokoval skrze týmovníci pro ten Zeus skill. A tady se to DTG začíná rozpadat pod rukama. Jajajajajajaj, a to je přesně ta agresivita, o které jsem před malou chvílí mluvil. Moma je dropnuta tak, že Pandy to by si byl schopný